Si hello, mé jméno je Undefined, no a po 41 dnech jsem se rozhodl, že by to chtělo nějakou tu další várku detailů. Tak se na to pojďme kouknout. Mimochodem, jestli víš nějaký tip, který zatím ve videu nebyl, určitě zaspamuj komentář, ať může tato série vesele pokračovat. No a kdo z vás si vzpomíná na 10. díl, tak víte, že tento díl mluvili převážně youtubeři a streameři. No a dva detaily jsem nemluvil já, protože zvuk přišel až po zveřejnění videa. Každopádně jsem se rozhodl, že se na to zpětně koukneme tady, když už to kluci poslali, tak se bavte. Ahoj, já jsem Jack a v dnešním prvním detailu se podíváme do 6. kapitoly, kde se můžeme dozvědět po menší lekci obrany a útoku od Lea, jak se vlastně již zmiňovaný Leo do vězení dostal. Mimo jiné, zde můžeme pohovořit s ostatními vězni, nebo si dokonce cvičně zaboxovat s Alem. Ahoj, v dnešním posledním detailu se podíváme do kapitoly 9. Když zde máme jít směrem ke kanalizaci, aby jsme se dostali na jatka, ta se místo toho rozeběhneme do vody a Vito zahlásí. Snezal jsem si plavky. No Vito, vzhledem k tomu, že do vody teče odpad z celých jatek, je to snad i dobře. OK, ještě jednou díky moc všem a teď jdeme na nové detaily. Hned v první kapitole, když máme hodit granát do okna, jsme si ukazovali, že můžeme vojáka za kulometem zastřelit a ukáže se nám animace granátu. Ovšem, je tady ještě jedna podobná věc. A to je ta, že když granát hodíte kamkoliv, jen ne do okna, vždy se vám ukáže ta stejná animace. Další detail začneme kapitolou číslo 5, která nese název Pila. Jak jistě víte, Henry byl postřelen. A po cestě, kdy ho nese Joe do auta, my se budeme držet u nich na blízku, řekne Henry celkem zajímavou věc. Sakra, věděl jsem to. Tohle je můj 13. kontrakt. Zasraná smůla. Co tím jako myslíš? No a u čísla 13 ještě zůstaneme, protože je to právě 13. kapitola, kde Číňani Henryho rozsekají sekáčky na maso. Ve třetím detailu se podíváme na jednoho z mála psů. Krom toho, že se další pes nachází v 9. kapitole, tak ten ze 2. kapitoly vypadá přesně jako pes, kterého si můžeme pamatovat z Mafie 1. Čtvrtého detailu si můžeme všimnout v kapitole číslo 7, která nese název Vzpomínky na Francesca Potenzu. Když zahrabeme mrtvé tělo a sedneme do auta, Eddie a Joe začnou zpívat. No a když v tu chvíli zastavíme a vystoupíme, tak nám Eddie řekne, že jsme mu pokazili náladu. Si snad děláte prdel. Hej, proč si to udělal? O co ti jde, nelíbí se ti, jak zpívám? Vito, tak já už nebudu zpívat, no, fakt si mi pokazil náladu, víš? Chlapi, vy byste nedokázali udržet melodii a nikdy by vám někdo přibyl na palici. V pátém detailu se podíváme na policejní auto. Pravděpodobně každý z vás ví, že když auto ukradneme, přestane houkat. Ale málo kdo už ví, že se dá maják zapnout pomocí tlačítka, kterým se přepíná rádio. A nejlepší na tom je, že ostatní řidiči se začnou chovat, jako by jeli opravdoví policajti a začnou vám uhybat. V šestém detailu se podíváme na Jimmyho, teda přesněji na oblek, který má Jimmy ve skříni. Když najdeme oblek, u kterého je napsáno obyčejný oblek s kloboukem a vezmeme ho na sebe, tak Jimmy klobouk nemá. Sedmý detail je spíše taková domněnka. Přemýšleli jste někdy o tom, kdo byl Vitovou předlohou? Musím říct, že když jsem si přečetl v komentářích pod minulým videem jméno Marlon Brando a našel jsem na internetu fotky, mám celkem jasno. Ohledně posledního detailu, přišel mi na e-mail jeden soubor, od koho zmiňovat nebudu, ale Giuseppeho obchod určitě znáte, nic zajímavého. A poté, co jsem soubor nakopíroval do hry a šel znovu k Giuseppemu, jsem jen zíral. Sekáčky? Obušek? Zbrojní pás? Co? No a my se tedy jen můžeme domnívat, jak měla Mafie 2 vypadat, kdyby bylo vše dokončeno na 100%.
No a to by ode mě bylo z 11. dílu vše. Já doufám, že jste si tento díl užili na maximum a třeba i zjistili něco, co jste nevěděli. Každopádně se mějte krásně, užívejte prázdnin a ahoj.